of the charm of the distance like never the name from the opposite our sexy posse our story sake nestes no drink thank you. Vy si všichni myslíte, že jsem... Mě nikdo nezmanipuloval! A jestli by tu a tam někdo přemožte nějaký ty řetězový mají, tak to je jenom jejich a moje věc! Já chci chránit svoji zem!